Takže ahoj, vítám vás u nového videa. Tentokrát máme vaření, ale ne pro hlodavce, ale pro Maxe. Asi vidíte tu mrkev a říkáte si, to jako bude mrkvový. Ano, uděláme si dneska mrkvový koláč pro psy. Jsem docela zvědavá, jestli Max vůbec bude jíst. Mám tady granule, pamelský vajíčko, to je v pohodě. Ale ta mrkev, doufám, že ho neodradí. Pokud jo, tak bohužel. No, takže tak, já to jíst nebudu okecávat a jdeme na to. Takže mám tady teda mrkev, ta je domácí, protože je takhle malá. Teď jsem jí mindala, vytrhla. Jedno vajíčko, taky domácí. Pamelsky, no, to jsou nějaký vanilkový a tady prostě granule, kterýma krmíme. Ještě jsem přemýšlela, že bych sem dala ovesní vločky, ale proč bych sobě měla dávat ovesní vločky, jako zbytečně. No a takže si vezmeme mixer a nastaneme tam granule a rozmixujeme si je. Takhle máme pamlsky rozdrcený. Tak. A teďkon si vezmeme na tu misku s těma granulema. Vezmeme si struhadlo a nastruháme tam tu mrkev. Na tohleto. A no prostě na drobno. Ještě jsem vám vzpomněla říct, že pokud teda máte domácí mrkev, tak si nechte nějaký malinký potom na ozdobu. Pokud ne, tak nevadí, tak prostě uříznete z té veliký. Každopádně teď to máme teda takhle nastrohaný, tak to trochu promícháme s těma granulema. A teď si máme druhou misku, tam nasypeme z těch pamlsků tu směs. A teď máme vajíčko a bílek dáme do granulí z mrkví a žloutek dáme do pamlsků. Takže já si mám druhý vajíčko a přidám ho tam. Zase opět, jak se říká, bílek ke granulím, žloutek k pamlskům. A pro mě do té snězi s pamlskama jsem teda přidala i to druhý vajíčko, ale pořád to tak jako nalepilo, jak bych chtěla. Tak jsem přidala trochu vody a vypadá to nějak takhle, takže takhle to nějak potřebujeme. A tady do té směsi granule a mrkev. To nám napilo hned po tom druhém vajíčku, takže si myslím, že super. Tak a teď co začneme dělat nějakým způsobem dort. Na spod dáme tyhle směs jenom z těch pamlsků a vajíčka. Tak, takhle to teda vypadá, máme to hotový. Buď to můžete pěst takhle s tou miskou, ale bude to nadíl, anebo to můžete bindat. A úplně to teda takhle jakoby vyndaný, to bude možná rychlejší, takže já to tam dám takhle vyndaný, ale je to prostě takovýhle dort. Takže to máme paste, nevím na kolik, nevím na jak dlouho, prostě až to bude pečený, jako vždycky. Takže takhle nějak to dopadlo, úplně nevím jak dlouho jsem to pekla, každopádně doporučuji vám to buď otočit, nebo to paste kratší dobu, protože tady vidíte, že se mi to fakt připeklo, protože jsem to zapomněla otočit. Každopádně si myslím, že se na to fakt povedlo a určitě tomu pejskovi nedávejte hned, musíte to nejdřív rozkrájet a nechat pořádně usušit na sluníčku, protože uvnitř to určitě jakoby není úplně tvrdý, jo. Takže tak. Takhle nějak to vypadá, já si myslím, že to vypadá fakt moc dobře a uvnitř to je teda jakoby pořád takový měkký, takže to určitě na tom sluníčku nechte dosušit. No a pak to můžete tomu pejskovi dát a tak, takže jsem zvědavá, jestli to Maxovi vůbec bude chutnat, ale snad si myslím, že jo. Takže doporučuji upejst. Tak jo, já doufám, že se mi video líbilo, těším se na vás v další videa, třeba to bude zase nějaký vaření pro pejsky. A když tak mi na Instagram pošlete třeba fotku, jak se vám to povedlo, nebo jestli to pejskovi chutnalo. A mějte se, ahoj!